OBS crashlo. Jo, protože já jsem měl zapnutý OBS a ono... Wolfenstein automaticky nahodil Shadowplay. A ono se to spolu trochu konfliktuje, takže... Ale hej, teď to vypadá, že tam funguje. Takže já tady budu koukat na tohle tu intro obrazovku, jak tam jezdí tygr tamhle vzadu a pochodují tam ty SSáci. A s ním se s ním tohle zmrzlinu a pak budeme pokračovat ve streamu. Třeba se mi s ním sejde víc lidí. Výborný. Já koukám, že ten... studně mi zuby. Že ten tygr má furt ty starý pouštní filtry. No ty, který už jako v Evropě pak už moc nemývali. Ale hej, tohle je Wolfenstein, tady si může mít co chce. Furt to realističtější než Battlefield 1. Zdravím, Kesu 9. Podle těch nových trailerů to vypadá, že ten Wolfenstein The New Colossus bude takový levičácký shitstorm. Já doufám, že ne, ale jestli jo, tak tomu nedám pokoj. Si už tak vyslechnete na streamu, až to bude to. Se to celkem říkám, aby jsem to stihnul. Všechno dohrát, než vyjde ten novej ten. Co Call of Duty World War 2? Ten single, zatímco jsem viděl ten trailer a takovýhle, tak vypadá celkem, no neřekl bych realisticky, ale přesvědčivě, autenticky. Nejsou tam žádný takový výstřelky jako v multiplayeru a černý ženy z SS. Ale, no. Podle toho, jak ta kampaň bude dlouhá, protože vypadá, že tam toho mají strašně moc, jako je to od vylodění skrz prostě cestu do vnitrozemí, pak ještě Paříž. Myslím, že tam byla scéna něco z Market Garden, nebo to jsem možná jenom zdál, nebo to bylo s něčím jiným. Pak tam byly ty Ardeny samozřejmě a to, jak je tam to, že jak je tam nakládají do toho vlaku něco jako z Hartovy války. A pak tam má být ještě překročení, hele, dva tygry, to jsem ještě neviděl. Pak tam má být ještě překročení Rýna a bitva snad v okolín. Jo, takže toho tam má jako, že ta divize, ta velká červená jednička, ona byla ve strašně těch, jo, ve strašně soubojích, takže se tam bude všechno. Takže by ta kampaň mohla být delší třeba než 6 nebo 8 hodin, což já bych jako dost uvítal. Protože plánuje se to pořídit zatím. Ne kvůli multiplayeru, ale kvůli singlu a zombíkům. A jestli ta kampaň bude nějak jako fakt hodně dlouhá, tak to fakt jako klobouk dolů. A ty, kdo to teďkom vyrábí vlastně. Sledgehammer. No ne, prostě ty, co to tak jako klobouk dolů. Moje zuby bolí. Jo, tak moc to bolí, já nemůžu přestat. Nějak teď jsem dokoukal trailer na novýho Punishera. Nebo na sérii Punisher. To bude zase ten... Netflixovská, ta asi 12 dílů to bude mít, nebo kolik. Vypadá to dost dobře. Fakt je to vyloženě o střílení a zabíjení lidí. Žádný prostě, aspoň jsme v traileru nebyly žádný prostě social justice věci, jako je teďkon všude v jiných marvelovských produktech. Takže, že by to bylo něco, co by bylo doopravdy koukatelný.
A co mi líbilo? Life is Strange Before the Storm. No, FIFA si to furt nekoupil, abych si to od něj mohl nasdílet na Steamu, takže jako asi máte smůlu. Protože minule to Life is Strange jsem si koupil já a on to ode mě hrál, takže teď jsem čekal, že se to koupí on a já to budu hrát od něj. Very dishonorable. Už jsem to skoro snět, počkej chvíli. Ah, teď jsem posunul dost zmrzlený. Ale už mám hotovo, takže pokračujem. Tam. Wolfenstein, no teď vlastně jdeme na tu farmu, což je taky dost pěkný level. Ale ne. Já si srandu, že tam nebyl checkpoint. Headshot. Oh my fucking god. Oh no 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 no. You fucking don't. Ten klip. Správně řečeno klip, ne magazine, ten klip. Pro ten Car 98 je nejužitečnější upgrade, co jsem se zatím koupil. Chcete vidět cool věc? Tady máme Windmill of Friendship. A tady je takováhle pěkná hora, ale když se přeměne do Vailu, tak je to tohlensto, co jsem si nikdy nevšim, až do té doby, když jsem to hrál teďko nedávno, když jsem to zase sehnal, ten Wolfenstein. It's beautiful. Alright. Teď tady máme vlastně... Jo. Že se hazí... Gčkem se hazí granáty, co? Jak z toho vypadne, než se sákne? So, Hans, how's it fuck! How's it hanging? How's it hanging, my dude? Fuck, to je nějaký odolnej proti tady Ghostbuster paprsku. Alright. Sniperování to dělá moc easy. Jo, tady je vlastně ta chatrž, do který jsem nikdy předtím nevešel. Tady někde bylo to zlato. Dvě zlata. I'm all about that gold, baby. Oh, really? Já vím, že to je technicky cheatování, ale hej, proč ne? Fuck. Hey Hans. Tak, tam se to obešle, tam do nic nejde, tam se musí vlít speciálně tím. Tady pokud se nepletu, jsem to začal jebat.
Ze Flamen VFS Schematics. I came looking for copper and I found gold. I am proud to report that the underground rail line to the cannery will be completed next week. I hear Nazis and gold. Jo, ten si se vlastně triggernou, až já vlezu nahoru. More gold. The fuck was that? Come on, read it. Read that shit. Captain Croner, during the recent tour of your facility, I found security to be severely lacking. Did you know that Australians don't have sex? I know, they guard might. Patrols are to be doubled, and the primary doorway into the underground facility is to be reinforced against direct attack. If these measures are not implemented promptly... Yeah. You'll find a helmet that can. More intel. Due to a misrouted shipment, there is a shortage of shells for the 88. Because of this, artillery munitions will be stored in the underground munitions bunker until further notice. 80 mm. Oh, taková pěkná odlice. To bych chtěl domů. Z čistě historických těch, samozřejmě. Ah, nacis! Shit! Oh. Snipers beware. Je to na to nejlepší, já se na ní můžu úplně vysrat, protože to je jediný, co já musím udělat. Kromě toho, že proskoumat tohle z nestrmění zlato, tak utíct, protože tam hodili granát. Ale tak jako, for good measure bych jich má mohl odstřelit. Au, oh, tamhle sniper. Ale ten sniper má tak hustou kamufláž. Vidíte ho tamhle? Právě že ho skoro nevidíte, protože skoro není vidět. Má tak dobrou kamufláž. Má unikátní model, který se tady jen tak nevyskytuje. Těch sniperů je tady pár. Minulo mě tady jeden střel dozad, no a zabil mě, což bylo celkem napadlo. Prásk. Oh, that's nice. Tamhle další. Není. Mohl bys tam vracet pro zbraně, ale fuck it. Ano, až tady se mi to uložilo, děkuju moc. Zlato. Hej! Sakra. Moje prďácká scéna z akčního filmu nevyšla. Oh no. No tak, mi to kazíte. Má to moc kope to STGčka, zkusím si MP40. Nikam nejdeš. Oh, hi there. Fucking hell. Thank you.
Jak z Negrana po razu wypnijmy. Tak, to by mělo všechno, tady zlato. American. Did you just assume my nationality? I'll have you know that I have said I have Polish heritage and addressing me just as American is racist and very problematic. Oh, for fuck's sake, these guys. Fucking hell, to jsou ty generátory štítů. Psych! Asi kromě toho zlata už nic důležitého nebylo, takže můžu klidně jít dál. Where are you fuckers? That's one. Get them out of grenades. Ah, granáty. Přesně jako na zavolenou. Když mám tu schopnost na prorážení štítu, tak jsou tyhle ty věci celkem dost otravný. Thank God. It's bloody painful. More gold. Kde tam tady máme jít? Je tu nějaký zlato třeba ještě? Let's get demonetized. Já to, že ne.
Oh fuck. Tam byl pan Šrek. Granáta pošla, granáta pošla. Ne, on je fražu. Můj tenhle ten granát zabral výtečně. Well, you gotta hand it to me, don't you? Oh boy. Oh boy. Let's get to noob tubing. A, ty jsme v té farmě, co byla zavřená. Gold. Oh, hell no. These guys die in the weirdest places. Musím si koupit ten upgrade na to STGčko, co snižuje to kopání, protože to, jak to skáče, je naprosto nesmírný. Skoro nedá mířit. Oh, hello there. Tam ještě nesmím líst, protože je možný, že by se to za mnou zavřelo. Já jsem to tady ještě pořádně neprozkoumal. Ale ono to vypadá, že tady ani nic zajímavého není. Třeba nějaký zlato, ne? Nenechal jsem tady někde dole ležet? Schovaný? Ne? Protože ne. Tady? Ne, to je jenom pytel. Traveling to the caverns. The fuck? What a beautiful installation. Škoda, že to musím všechno zničit. Kličkovat, kličkovat. Jo, tady vlastně je to nastavený tak, že oni padají přes tu římsu, když je u toho blízko zabiju. To by měla být sranda. A nebo tak. Jsi tam někoho přehlí, ještě tam je někdo furt naživu. Au. Where the fuck are you firing from? Au.
Are you fucking serious? Co děje se s tím Donkey Kong? Kuku z ní je přes tu římsu přepad. Tak jako to určitě jo. Oh, hello there. Pane bože, ten recoil TMP 44 je nepředstavitelný. Jo, počkej chvíli, musím sebrat všechny secrety a zlato. While initial experiments have shown promise, we are quickly coming to realize how difficult it is to artificially create Nakson crystals. Because of the accelerated growth rate, the lattice structures are quite often misaligned, causing a high percent. Ty ale, jestli jako mě dost překvapuje, tady Němci objeví nějakou paralelní dimenzi, jo, a krystaly, které se tady objevují. A během několika měsíců přijdou na to, jak je uměle vyrábět, jo. Tak kdo tohle z toho dokáže? No, bude to hrát Eriku. Oh. Já, shut the fuck up. Jo, Donkey Kong, jasný, takhle, jo. The Nazis are using a Nakson crystal at the bottom of this cavern. It is of utmost importance that you retrieve it. While you do that, I'll go and search for an escape route. That door is shielded. You won't be able to get through until the generator is deactivated. What are you waiting for, BJ? Go find the Nakson crystal. Hey, what? Co když se budu potřebovat dostat zpátky, čuráku? Já tam to nemám mít, takže se kouknu, co je tady. Puška. Taký motor a secret path. S nábojem. Gold. Samozřejmě, že jo, zlato je přednější. Jestli nezavřeš hubu, tak najdu způsob, jak se dostat přes ten štít a zabiju tě. Protože můj příchod byl předem ohlášen. Jop. Nevím, jak se ten granát dostal tam, když jsem ho házel schválně tamhle, aby se odrazil, ale... OK. Od čeho mě to zabralo? Koukám, že chlapci se tady z toho mohli smíchy potrhat. Pojď si mi vedy ty dopasky. Hej. Nedělám. Sajk. Cítím, že přesto něco vidí. Yes. Hello there, Mr. Nazi. Isn't that much better?
tady myslím, že něco je. Jinak by se mi nedávaly schody, abych tam mohl jíst. A je to zlato. A mě upadala vaše tajná facilita, já hledám tady zlato, jestli tady nějaký nemáte. Určitě jste museli na nějaký narazit při těch všech krystalech. No, když to říkám, tady je zlata. Očividně za $5. Jmenuje se to ruční granát z nějakého důvodu, ne? Nice one. To není zlato, to je přesně takový to místo, kam bych schoval zlato. To viděli jste to, pane bože. To si musím uložit. Takže jim to nekrešne OBS. Jak se jenom převalo přes ten sud. Nailed it. What the fuck? How did you get up there? A já se těšil na jeho dlouhou cestu dolů. Jo, tady se pak půjde pryč. Where the fuck are you? Tamhle. Oh, tak to muselo být blbý pro záda. Dopešit. Watch out, Renita slithering. Watch out, watch out! Okay, out of nowhere! Out of nowhere! Nic nevidím, ale budu z toho střílet, dokud to půjde. Já to vážně bolí na oči. Zlato ani jiný poklad, jo. SS Paranormal něco. Abteilung, no jasně, SS Paranormal Abteilung. Ty handlers nebyly takový ty holohlaví týpci s divnýma brýlama, který vytvářeli štíty a pohybovali se strašně rychle, protože zrovna ty dva už jsem zabil. Oh well. Proč ne?
Můžu jít tady. Ano. Pane bože, to je silný. Slow time. I'll be taking this. Zlato. Přesně jak jsem předpokládal. A ještě se půjčím dál ten sud. Třeba se to bude hodit. You never know. Jsou mrtvý ty. Je by to bylo to družstvo, o kterém mluvili? Já bych si mohl nainstalovat třeba jako bezpečnostní skla, nebo nějaký takovýhle to, nespolíhat se jenom na štít, který je dost edgy. Já vás nebudu zabít, jenom tady zahodím tenhle ten sud, jo? Chyba textur. Oh boy, taková popravčí četane, jak to na mě čekají. To je slow time, prásk jeden. Prásk druhej. Čtvrtý. Třetí. Já počítám ve špatný pořadí, abych je zmátnul. Do you really want to outsnipe me? Bitch, please. All troops be aware, a spy is in this area. Okay, tak nic. Přesedláme na MP43 opět. Takový... No. Takový ohromný komplex tady. Tady vybudovaný, ještě pod zemí prostě ve skále, to tam nějak to, tady postavějí tyhle instity, toho s tou radioaktivní břečkou. Krystaly, jo, tady postavit všechny ochozy, trubky, vyvěsej svastiky a pak přijdu já za 20 minut to všechno vyhodím do vzduchu. Je pěkný, že tady v těch ukázkových sekcích mám ty energie neomezeně. Jestli můžu střílet, co hrdlo ráčí. I'm a pioneer, I'm an explorer. I'm human and I'm coming. Hej, kam všichni utíkáte? The fun is only beginning. Tak, kvůli tomu potřebujete naprosto bezpečné dveře.
Přesně pro tyhle ty případy. Oh hell no. Oh fuck this, I'm out. Zavřu ty dveře! Nestihl jsem to. Oh. Come on, that's not nice. BG, run! Hey, that was nice. I'm walking here, I'm walking here. What the fuck? Get the fuck down from there! To nebyla jako co je přísahám. Ej. Oh. Okay, not going that way. Hi there. After gaining the trust of the Golden Dawn, I went on a mission to investigate a farm where an agent of theirs went missing. I found an underground base where the Nazis were attempting to grow Noxon crystals. Luckily, I was able to rescue the Golden Dawn agent and make sure that no one would ever use that facility again. The Nazis are investing a huge amount of resources into studying the Black Sun. What is their ultimate goal?
Moment, odepisuji na zprávu na Facebooku. Ok, pokračujem. Tombs, ano, opět jsem zase nenašel ani jednou, protože... Ne. No, jsem tak vyskočil na nádraží, nic se neděje. A jsem zase tady. Hammerzeit. Helme se. Hello. Či mě tam nikdo není ještě. Ne. Jsem to slyšel. Hej. Pojďte se na mě podívat. Tak ne. Parkour, no to už ne. Ok, to jsem myhl svým účinkem. A zkoušíme Panzerfaust, co mi na to? Ok, that went right over his head. Let's try again. Where did you come from? As I live and breathe, it's BJ Plaskowitz, the hero of Eisenstadt. I can't wait to see everyone I've met you. I was next on the list to be thrown through the portal and turned into one of those creatures. Bless you. What portal? What creatures? Spoiler alert, mate, we haven't reached that point yet. Já se těšil, že přepadne. Netřeba říct, že tohle těžké brnění má pár designových chyb. A designovou chybu myslím Star Wars Death Star designovou chybu. Že je vysvětlý někde to. High command can help you now. To je možný, že oni občas tady debujou, no. Když je zastřelíš správně. Hi there. You're the one everybody in town is talking about, aren't you? Yeah, it's him.
He single-handedly attacked that Nazi dig site just outside of town. My brother works there. Nah. After you left, the Nazis were in a hurry. They boxed up something big and transported it to town. Oh, cool. Thanks for the backstory. Am I glad you were a bitch? Come on, get everything packed up. Dr. Alexandrov said the Nazis could be here any minute. Slow down. They aren't knocking on the door just yet. It's only a matter of time. Agent Blazkowicz, I only ask you to rescue our brethren, not destroy the entire Nazi base. But you did succeed. So I have additional need of your skills. A nurse working undercover for us at a nearby hospital says that some bizarre things are happening since the Nazis took over the facility. I'd like for you to investigate. I've marked your map with its location. Try not to destroy it. Zničit nemocnici? Co pak jsem, Američani ve Sýrii? Shouldn't you be going to the hospital to rendezvous with our operative there? The facility you discovered teda vlastně Rusové v Syrii, ty jednu chvíli bombardovali jednu nemocnici v Alepu za druhou. Luckily, their man-made crystals were far less powerful. We still don't know why they wanted them, but at least now their efforts have been thwarted. Well done, Agent Blazkowicz. I can't talk right now. I don't have time to talk to you. Neměl ještě před chvílí jiný hlas? Mě zaskočilo v krku nebo co? BJ, good to see you. You won't believe how much writing the Tool Society left. Of course, apparently I get to translate all of it. Koukám, jestli doslova zavolen prací, jako jak se vůbec dostaneš pryč? To budeš muset jít přes stůl nebo co? The best of luck on your mission. Ja. Tygry už dávno nehoří. Teď už se tam dá jít. Jako jo, vyžede to hodně chlazení, ale přesto můžeš vytvořit chladící šachtu, která bude mít v sobě dost předmětů, které by zastavily potenciální torpéda, ale jako tu šachtu naprosto neucpali. Please, several of my brethren have been taken for interrogation. They aren't warriors, Agent Blazkowicz. They need your help. You can find the headquarters on your map. You'll need to sneak in and look for them. A teda raketový dělostřelstvo, jak hade. Takhle jde snad můj problém, and not yours. Jako s tím by se nikdo nepočítal, ale i tak to se tam prostě... Takhle, není naprosto nemožný to vyřešit nějakou prostě sekundární mříží nebo to někdo zaběh. Určitě G-man. Můžeš tam dát třeba nějaký pláty, které budou ne přímo u sebe, ale bude jeden zakryvat horní půlku, pak za ním bude druhý, pak za ním třeba třetí, který bude zakryvat zase tu horní půlku, aby tím torpédem tam netel, protože těžko s ním budou lítat nahoru dolů, jak nějaká housenka. Will you let me go? Thank you.
Ačkoliv bych vám velice rád pomohl. Dobře, ne, nerad pomohl. I don't care even the slightest. Projdu tu, jestli tu nemáte nějaký kontraband. Třeba tady. Nějaký skrytý žebříky. A třeba tady. Se, tak ono je to tady takhle schovaný, jo. Well, have fun. Já jdu do nemocnice. Jako samozřejmě, při té druhý ze smrti, to měl celý pokrytý štítem. Halt. Naběhne Bitry. How can I help you? The name's Blazkowicz. I was beginning to think you'd never make it. There are things going on here that defy explanation. Nazis are performing some kind of experiments on the patients in the surgical room. Mě tady tou přepážkou klidně mohl bodnout do břicha a hra by skončila. I'm just saying. No, zlato. Jak jsi z toho BJ mohl na vlastně? Soustředěný na jiný problémy. Jako u tý druhý, tam zase byla rozestavená a měli krytou štítem, že jo, z Endoru, nebo jak se jmenoval. A i tak, víte, kolik bych tam nastrkal vojáků k tomu shield generátoru, bych vzal všechny dostupné rezervy nebo vojáky, co nikde nic nedělají. Please, don't kill us. A prostě byl tam hlída, tam byla taková armáda, že by rebelové neměli šanci to vůbec nějak zničit a tu hvězdu smrti ohrozit. Prostě jako... Ty máš unikátní model, tebe nechám žít, ale ty ne. To jenom vezmu ten. Current subject is only a third of the way through the grafting process and is already experiencing severe cardiac arrhythmia. I don't expect him to live much longer. Have fun. Jaký zlato tu máte, pánové, ne? Berle, kdo prosím... Aha. Potřeba berle, říká BJ, který... V novém Wolfensteinu ze začátku nemůže chodit. Hello. Really?
Nothing. A guard is patrolling the hallway. Do not leave your room. It was bad enough that you stormed into our hospital and took over. But now I hear you're stealing patients from their rooms. Exactly what are you doing with them, Major? If this has anything to do with the project you're working on in the lower levels, I will contact your superiors. I will not allow you to endanger the lives of patients at my hospital. Ah, padá stream, jestli si přejte. Třeba to, aby nepadal. This place isn't safe, my friend. The Nazis are keeping us as test subjects doing awful experiments. And now, there's some kind of horrible monster around. Samozřejmě, že tady je horrible monster, já jsem tady. A především, a zlato, byste se měli bát mě. Ne toho neviditelného, co má nože na rukou. Zlato. Kladivo. Kniha moci. Yes! Ta bych chodil co hru se zamnutým veilem, abych to si to všimnul. Ano, je neviditelný, ale dokáže se vyhnout kladivu. Hajde. Ale Aceton, že vy se tu sjíždíte? No, saved je možná overstatement. Alright. Vůbec vypíná ten štít, jak je to úplně zbytečný. Já schválně nechám zapnutý. Důležitý ho tady ne. Ten ninja dude mi připomíná Deadpoola z jednoho filmu, kde Deadpool být neměl. Jako jo, no. Nic. Nic. Další nic. Se nic. Se nic, asi tak. Kde je moje kladivo? A tady. That creature stalking the hospital was created by the Nazis. They're making... Co, to je teďko asasin? Ten nikdy by měl být intel, se nemýlim. A zlato. Dobře, tímhle s tím ho neporazím. Teď se máme P44.
on může si být sice neviditelný, ale já mám Magic Night Vision. Neboli toto. To je naskriptovaný, on není dokonce vidět. A tamhle je. Bitch. Pěkná přeska. No jako... No jako, co je trochu přeceňovaný jako tenhle ten týpek, jo? Nebo jako podceňovaný, takhle. Každý si představit jenom kdybych třeba měli pár, no jako pár, ono i pár bych stačilo, prostě je vypustit někde na frontové linii. V noci by tam přepadali a zabíjeli vojáky, prostě doslova neviditelný zabiják, který by tam mohl se dostat k kýmukoliv kapitánovi, generálovi nebo komukoliv. Vtloukali do hlavy příručku hororových kliše, jo no. Tě mohli tam jen tak, mohli prostě jen tak úplně v pohodě. Dejme tomu, že je tam nějaká to, že nějaká prostě frontová linie, fronta stojí, nic se neděje, tak vysvětlí tam družstvo těchhle z těch. Během pár nocí je morálka nepřítele v prdeli. Morálka v prdeli, prostě velitelská struktura v háji, jo, tam... Konec, jenom tyhle sty by doslova stačily na to, aby mohli vyhrát válku. Hajde. Dobře, jako ne třeba tyhle sty jako samotný by asi možná nestačily, ale bylo to taková... A půlka by šla do ženských sprch. No, myslím, že po tom, co by s tebou provedli, to, co s nima tady provádějí, by si na nahatý ženský ve sprchách ani nepomyslel. Navíc, kde by se našel na frontové linii. Tohle to je pravá druhá světová válka, ne žádný historický revizionismus. Tady moc ženských fakt nebude. So you're the spy. Well, you don't frighten me. No matter what you do, we will win this war. Our creations here are just the beginning. We have tapped into the true potential of creating ultimate fighting machines. Your armies do not stand a chance. Prej, we will win this war. V době, kdy to jsem Wolfenstein vyšel, by to možná bylo vtipný, ale teď když víme, jak to pokračuje, Wolfenstein The Old Blood a The New Order, už je to celkem scary. Ale i tak, Hammerzeit. Jdeme tady dej to zlato. To by zabít nemůžu, okej. Okay. Ještě se to dá otevřít i zevnitř, kdybych se tady zamknul, to by bylo fakt dost trapný. The Allied finest spy gets himself locked in a cell. So Sergeant, this portal we discovered at the dig site. What does it do? I don't know. But the test subjects who enter it either die or are transformed into beasts. What's being done with the creatures? We are training them to fight for the Nazi army. Pane bože, to bylo úžasný. Au, au. Ani přece se nedá střílet, je trapný. Fire.
Fuck, oni se na mě spustili ty červený zmrdi. Really? To je, já myslím, že neprojít a najít to zlato znova. Já. To vyhrajete, jasný. Jako tak, že teď ho to nezabilo. Dostanu. Veď si hla. Alright, já mám asi štít. Ten se mohl použít. To je nová schopnost, já ještě na tu responsibilitu ještě nejsem zvyklý. Au. Bitch. Když náboj. Special project that is underway in the lower level of this facility. I'm taking full Yeah. Můžeš nadat štít na tyhle ty smrty. Fucking. Četl napsal Major opatrný. To bylo pro jeho toho, to je... What? Můžu přikopnout zpátku? Nice. To je trochu jiný realismus tohle.
spotted. Kill him immediately. Well, I'll be taking this. Ježišmarja, já jsem tím zabil. Se pány tady jak... Taková přepadovka, ne, tady? Experimentation has begun on the portal. Security protocol will be fully observed. All checkpoints are to be fully manned, and anyone in the testing area without the proper credentials will be shot immediately. This project is under the watchful eyes of High Command in Berlin, and the breach of security will not be tolerated. Modrý škopkáči. Jo, no. Nějaký Tombs of Power tady, ne? The Nachtzone crystal has greatly increased the survival rate of Operation Ungesehen candidates. Unfortunately, it does produce a number of psychological side effects, including paranoia and schizophrenia. But these problems are manageable, and I see no reason why the Ungesehen soldiers cannot begin field tests immediately. Suppressing what? Ah, of course. Okay. I'll take this. He's coming to see what has happened. You'll never escape. Damn, you look ugly. Kde pak? Na mě si nepřijdou. Pak. Tak teď si na mě málem přišli teda. Hey, this weapon's fun. Bitch dab. Also, man, look at those textures.
Sheet. Go, really, go where? Ale tady tma, takže oni jakoby nevidí, ale nevšimnou si ani těchto z těch ohromných blesků a podobných věcí. Dobře, tak teď už asi jo. Jo, tohle lehátko mě máš zastaví. Au. Dobře, možná jsem tu ten Tesla Gun podcenil, když jsem to hrál poprvé. Dub Z. Ej, ale z toho bych klidně udělal nějaký emote, kdybych měl subscribe, tyhle dubnzí. Just like that, problem solved. With one grenade, whoa, guys, come on, guys. That's pretty strong stuff. Jo, pěkná uniforma. Must have cost an arm and a leg, eh? I mean, they really left him out to dry. He had no leg to stand on. Dubbinzy. Poor guy will never heal again. Not because he's dead, but because he's missing an arm. Which is really sad. Oh. Tuning the harmonic frequencies has proven much harder than we had thought. Every test subject that passes through the portal still returns to us altered. My God, it's the spy! You must protect me! Nein, Herr Doctor. You will be the one who protects me! Oh, you will witness just how powerful the Nazi army is destined to become! Žer sekeru. Jak porazit tohle z toho čuráka je velice jednoduchý. Chce jenom mít. Oh, ono to stanuje, to ho nechce. Potřebuju ho navíc tady do těch. Hey, come get me, fucker! Come on, let's try it again. Charge! Oh, fuck.
No! Not the bees! Not the bees! Yeah, yeah, fuck, skip, skip, skip. Here, catch. Not the fucking bees, man. Oh, not cool, man, not cool. Come on, what are they doing? Ne, neběhej kolem toho, ty pako. Jsi skrz to, pojď, tady schovávám, no tak. Olej! No proto. A ještě jedno, pořádný, olej! O. Olej! Olej! Nigga, let me go. Come on, motherfucker, do it! Nah. Haha, nechtěl bych. And into the Stargate we go. Lad. Hodil jsem nějaký náboje, MP40 jsem skoro vyždímal. To máte tak, když si postavíte Stargate ve sklepě u nemocnice. Jakož máme neomezeně, to tak si k tomu ještě zapneme štít. Hej. Tato Meyer, ta červená, mi umožňuje totiž střílet skrz štíty. Haleme se, další kniha moci. Já jsem v tomhle levelu našel v obě dvě, to se mi ještě nikdy nestalo. A nelíbí se mi ty zvuky, co tady slyším. Aha. OK. A už to vypnu, už mi to za nervy. Alright. Easy, out. I agreed to go on a mission for the Golden Dawn and investigate a hospital the Nazis had recently taken over. But I found surprise even me. They started using mechanical weapons to create invisible assassins. I also found that stone portal. Hi there. BJ, good to see you.
Destroying General Zeta's work at the hospital has really gotten his attention. All Nazis know what you look like and are ordered to shoot you on sight. No one's ever had that happen before. Yeah, be very careful. General Zeta is not an enemy to be taken. Němci už mě stejně stříleli od pohledu, takže se doslova nic nezměnilo. Co mám udělat? Čekte si, tady je ten SS headquarters, a tam se má, že nechce jít, takže... Půjde si promluvit se Sergejem. Look. Look at that. Incoming! Really? Who the fuck are you? I mean, I'm aroused, but disturbed. Oh boy. Now look at those assets. What the fuck? I'm admiring women. Zdálo se mi to, nebo doslova se objevil vodníkač ten Němec, jenom aby mě praštil do obličeje, jak tady koukám. Ach jo. Creatures you saw at the underground base are the Gemein. Sniffers, as the Nazi guards call them. They are the results of experimentation. Yeah, no, Helmut Kochblock. Sun energy. The Nazis use them to locate the purest of the manufactured crystals. Good to see you, BJ. I've discovered that the cloaked assassins you battled in the hospital were augmented, mechanically and biologically. The augmentations are painful. And many of them die. How they found volunteers for this program, I don't want to imagine. Здравствуйте, BJ. I heard about your battle with the church. Sounds like it was quite exciting. So, the device you destroyed was actually something the Nazis used to draw power from the Black Sun. Mám hromadu peněz, který potřebuji utratit. Get out of my way. You need to spend money to make money. Wow, that's like cool. Oh look, the dominatrix is out here again. What the fuck? What is this Nazi magic? Oh no, I destroyed that perfect ass. You fucking cockblocks. Oh, now she's gone. Cool. I need to buy a lot of shit. Seems like this is the way to go. Interested in making a purchase? Oh yes, I'm interested. Hlavně recall compensator, give me. More accuracy, give me. Ammo, nepotřebuju big bore. Rychle pověš, že jsou teplý. No, I'm not going there. A jo, proč ne, je to asi moje go-to zbraň, takže to vyupgradím. Big bore. Bayonet.
Ale koupím si shield. Reactive crystal ještě nemůžu. Empower. Pass through light cover and concrete. Canary. Meyer. Shearing crystal. Obliterates nearby foes. To je slowing down. To je na zpomalování času. A takže to by asi šlo. Když já zase to zpomalování času zase tak nepoužívám. A ano, ammo pouch, definitely. Lightweight build, definitely. Magazine, abso-fucking-lutely. A to už stojí jenom tisícovku, tak proč ne? Půjdeme pěkně noobtubovat. Particle cannon. Ano. Particle lens, maximum range. Ne, Tesla gun. Fuh, tady to je. Increasing ammo capacity, to by šlo. Rifle ammo. And I'm broke. Thank you very much. No jo, teď už by to mělo to, teď už by to mělo fungovat naprosto perfektně. More like party, cool cannon. Hammer. Jo, počká se, nemůžu zase do další lokace. Go, be free! Come on, man. To byl perfektní moment na to, abych ukončil stream, jenom abych to vyhodil do vzduchu, prostě z ní do hlavy. You're pathetic, BJ. Now that the Nazis are hunting for you, you'd better use him. It's the Nazis who should be afraid. Oh, ano, máme lightweight build, tudíž nám to odstranilo štít, a mám tenhle vlastně ten. A když vystřelím, tak ono to jako není vidět, ale mám tam zásobník na 3 rakety, jak si můžete všimnout. A větší to, větší náboj do toho, no to bude sranda. Here, it does this. A teď když nabiju, tak tady nasadím takhle pěkně ty rakety. To je tak geniální věc tohle, škoda je asi funkční, aby to bylo dost nepravděpodobné, aby to fungovalo. Stejně jako nabíjení tady toho z toho karastou optiku. I gotta go, my planet needs me. Hey, that's not nice. Dostat tam nahoru, ne, škoda. Ty když budu střílet, tak by to nemělo vůbec kopat. Jo, je to mnohem lepší než předtím. Welcome back, BJ. Good work at the church. No vlastně, já jsem tady od kostela nebyl. This is wonderful, BJ. We're hearing that you enraged General Zeta. Of course, all that means is you're going to be shot on sight, which I was betting on anyway. You know what that means. We've surprised them and hurt them. Good going. No, my friend, it wasn't an earthquake.
That was Blazkowicz. He destroyed an underground Nazi base at an old farm, some kind of power station. This base must have been huge. You could feel the tremors for miles around. Oh yes, you did. I'm a little busy right now. You're either lucky or insane to dodge death the way you do, but welcome back. We tracked some parts from the device you destroyed to an abandoned cannery in Eisenstadt. I need you to do some reconnaissance there. That's all, BJ. Oh, I should tell you that recruitment in the Circle is up, and your exploits are a big part of that, so you have my thanks. We're moving the safe house and need to get going. BJ, you need... Yeah. Infiltrate the cannery. Your latest success is really impressive. And I don't care. More like Power Glican. Ah, stream crashuje. Ah, už ne. Tak. To jsem nechtěl. To já jsem chtěl Tesla Canon. Fuck. Skoro jsem to stihl bez toho, aby aniž by vystřelili. I regret nothing. To bylo v tom postelu, ne? Ever had one of those days. Tady je to SS Headquarters, ale mi se tam fakt nechce chodit, takže... Udělám tu cannery a pak už to vypnu, tuhle statu, takže... Objective cannery. No tak, do konzervárny se dá dostat i tudy. Si myslím. No jo, tady mi čeká ta štička se zlatem. To dává asi jenom 200. Z toho pak nemůžu nic vyždímat. Že by se šel tudy? Ne, já se potřebuji dostat. Oh, really nigga? A počkej, tady by mohla být ta. Je tady. So you're the American the Nazis are searching for, huh? Welcome to Eisenstadt. Or what's left of it. Civilians hiding indoors, Nazis on every corner. Tady jsem se začal naprosto zbytečně jenom kvůli tomu, že jsem měl špatný objektiv nahozený. Taková škoda zničenýho tygra. Agent Blazkowicz, I'm with the Golden Dawn. I need to talk to you. Please,
several of my brethren. How do you speak of? They aren't warriors, Agent Blazkowicz. They need your help. You can find the headquarters on. Let's go to the cannery. These motherfuckers again. Well, it worked. Sorta. Let's try this one again, shall we? Dobře, tak ne. Je to blbý nápad. Beru zpátky. To nesmím rád do ruky, ten sud. Musíme to slagem. Co pak, teďko nejde? What is your major malfunction? Oh, what does this button do? Cool. Donkey Kong. Fuck. Proč tady máte vzduchový tunel? Co tady prosím vás můžete testovat? Doctor, time is of the essence. Commence full-scale testing today, and be certain the weapon can fire repeatedly without overheating. I also want you to ensure it is able to fully vaporize humans. Nice. Whatever. Oh fuck, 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 fuck. I have the Flammenwerfer now. Johannes, bring the Flammenwerfer. Hitlerova Mercedes. Jenomže tam by si nikdy ani Mercedes nedostal.
No. Plamenomety fungují. Tady v tomhle tunelu nevěřím nikomu. Fuck. Vy jste vlastně kovýho zábradlí. Winning. Možná kdybyste nestali v té vodě, tak on by vás to tak jako neto. Oh well. Jo no, ty zase jsou jako dost... dost hardcore, hlavně na to nejtěžší obtížnost, protože tě zabiju asi na 3 seknutí nebo tak nějak. Oh. I've been spotted. Jsem nechtěl. Ne! Fucking hell. Ty jsem zrovna zabít nepotřeboval. Se zvedal, si chci vidět tu hromadu mrtvol pod tu MG42. Tak spadni.
Złoto. Ja, počkej, musím zajebit. A, zlato. A hnojivo. Doslova to máte sračky. Jo, tak to co mám, to se fakt neším. A už zase. A jak říkám, že to potom s tom, po týhle s tým, jestli už to vypnu. That didn't work. It's like nice and all, but your shield doesn't mean shit. Tam je zlato, ale už se pro ně nechci vracet. To jsou ty těžký ty. No má to opravdu pěkný, ale chtěl by to vyřešit takový ty věci na těch ramenů. A ne, tady montuju ty jetpacky pro ty jiný svině. Přesně pro tyhle ty letající sráče. To je nová vzdušná pěchota. Sir, my men have been complaining of strange occurrences. Violent patrol in the sewers. It's a constant feeling of being watched, of laughter, when no one is there. Even the odd buzzing sound. Private Hunt is certain there's a ghost down there. The men are becoming unnerved.
Oh no, it broke. Ne, pošle to dolů, já se chci prohlídnout. To je stavěj nový tank. A já už ten jsem zapomněl, jak se to jmenuje, sakra. A tady. Že by to byl ten Keyler, tohle z toho ohromný monstrum, který má mít nějaký ten šílený motor tady. A tohle z toho turbínu, nevím jestli to... Nevím, jaký to je teď pohon přesně. No tady to prostě skládají. Kouknu na to skrz optiku. A moc se z toho vyčíst nedá, ty textury jsou no, co přiznejme si, šajt. A tady ten ještě nemá motor ani věž, takže to je jako to, tady to týpek svářel teprv, že jo, tady pod tím ty Němci tam je tak stále, což samozřejmě bych stál pod tím tankem. Jak to tam bylo napsané, jaký to má mít motor, nevím jestli to je nukleární pohon zrovna nebo ne, ale to je asi ještě moc brzo. Kladivo. Většinou znamená, že je tady nějaký secret. Většinou, ne vždycky. Ne. Get noob tubes. Wow, já jsem fakt vymazal všechny, to jsem nečekal. You've heard of Elf on a Shelf, now get ready for Übermensch on a Bench. That's a good one, that's a good one, kartofu. Ah, Tigerpanzer. Oh. Jsem tady tak pěkný nutubnul všechny. Fucking fucked! Alright. Tamhle ta věc. Pomůžeme si čas. Au. No, nigga, no. Já bych tam mohl chýt až potom, co to vyřadím. Huga, buga, buga. Fuck! You just got pantsed! Tak to s ním práskl o strop. Tam to zbraně jsem začínal někdy víc a víc. A co pak? A hlaďme se, pánové. Plus! Ale, hledáme se tady nějaký... All this talk of ghosts in the sewers is nonsense and I will not tolerate it. We are soldiers of the Third Reich, not a bunch of frightened school children. I have dealt with Private Hunt. We are soldiers of the Third Reich, not a bunch of school children.
Hahaha, přeci jen tu je. Jo, ono to vlastně střílí tyhle kanistry, co tady všude se líp to jsou a zberu z nich tu energii, tak ono to používá jako náboje. To je jenom prototyp, ještě jenom na vlaku připojený. Jo, on to vlastně může zajít tady do toho, no a pak by to byl normálně funkční tank, který by byl schopný odmazat úplně všechno. Protože pancíř by vás předtím vlastně nezachránil. Když vám toto rozloží na molekuly a doslova vám to vypne gravitaci. Oh boy. Some creepy shit here, isn't it? Ano, říkáte si, proč jsou tady ty prázdný nádrže? What the fuck is this? Aha. A oni nejsou prázdný, my jsou v nich tyhle ty věci. General Zeta, the weapon is almost online and I am certain we will begin stress tests within the week. Berlin will be very pleased with our progress. There's no doubt this weapon will be the instrument of our victory against the Allies. Perhaps. Jaký podezřelý množství zbraní a všeho možného. Jako kdybych čekal nějaký boss fight. No tady to všechno balej ty kanistry. Nevím jak se to daří jakoby sbírat a schromažďovat, ale hej. The man who has caused us so much trouble. But I'll put a stop to that now. Like hell you will. You really don't understand, do you? You, of all people, should know you cannot trust what you see. Ano, protože ono je skutečně si tohle sto. Thank you.
tenhle ten boss fight, jakmile víte, jak na to je až děsně jednoduchý. Prakticky se mě ani nedotkl. I managed to kill General Zeta. Somehow his exposure to the Black Sun energy made him more monster than man. Berlin will be sending a replacement. There's no way the new guy could be any worse. But after seeing the advanced weaponry they were developing at the cannery, it's clear my mission isn't done. I need to work with the locals and uncover all the Black Sun experiments the Nazis are doing in Eisenstadt. Now, how did this happen? Co mám jako teďka zase jít do toho, toho ne? Hrát tento kraj jsem se jako safe house. OK. No, už to tady ukončím, že to už to zase tak neto, tak... Jelikož teď už nezbývá zase tolik misí, tak v příštím streamu, pokud bude trochu delší, bychom to v pohodě mohli dohrát. No, v pohodě. Já jsem to na nejtí šepčíznost vlastně ještě nedohrál, protože ten poslední boss fight je crazy. To se prostě nedá, takže u toho si budu rvát vlasy jak šílený. No. Zničili jsme pár věcí, co vypadalo důležitě, takže se uvidíme u dalšího videa či streamu. Děkuji, že jste se koukali. S bohem, naschledanou. Už se těším na Wolfenstein The Old Blood, jak si zahraju. Goodbye.